Kostela zvon mi noc připomíná, já půjdu semej a pozasínám, co bude dál. A dál? Chtěl jsem to ráno, na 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 na, ta na na ta na na ta na na na, ha na na na, pitomou holku, ta na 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 ta no. Už dál neumím, brácho. 10 korun. Jo. Dáš mi 5 korun. Tak to splním. A pak můžu jít pryč, když to splním. Hele, úkol jsem splnil. Děkuji. Z kostela zvon. Ano. Dobré. Jo, trošku jsem si zaspíval. Tak jo. Ty krávo, to je ostuda. Ty pičo.